vítám vás u nového videa. Dneska se chceme jít podívat do města, nebo tehle víkend totiž tady u nás ve městě je takzvaná Daytona 500. Je to údajně nejvýznamnější závod na světě. My tady totiž máme hodně známou autodráhu, kde závodí NASCAR auta. Já nejsem žádný fanoušek, nevyznám se v tom, takže to vám jenom tady takhle okrajově zmiňuju. A před zahájením vlastně toho hlavního závodu mají nad stadionem lítat stíhačky Thunderbirds. A ono se to tady dělá vždycky, když je nějaká významná sportovní událost. Tak právě vždycky americké letectvo takhle dělá nějaký jakoby přelety nad tím stadionem. Takže to se bude dít dneska. Tak my se teď snažíme najít nějaké místo, kde můžeme zaparkovat a sledovat ty tryskáče. Akorát problém je ten, že tady úplně všechny parkoviště jsou plný prostě, jak kolem restaurací, obchodů, supermarketu, všude prostě všechno narvaný, protože každý se chce podívat na ty tryskáče. A Pola teda ještě napadla jedna věc, jen se podívat na, jakoby z druhé strany toho stadionu, tam je jakoby otevřená louka a tam bychom měli mít lepší výhled na ty tryskáče a na všechno. Tak tam teď zrovna jedeme, všude teda úplně strašný dopravní zácpy, tak snad se nám podaří tam někdy zaparkovat, no, podél silnice. Vypadá to, že spousta lidí mělo ten samý nápad jako my. Podél silnice, všude auta, každý čeká na tryskáče. Bylo to fakt skvělý, nikdy jsem nic takového neviděla. A ti tryskáči vlastně jsou tak strašně rychlí, že několikrát rozbili tu zvukovou bariéru, takže jsem myslela, že nám to utrhne uši teda chvilkama. Ale i tak to stálo za to. Fakt to byla skvělá podívaná a nedokážu si představit, jaká atmosféra musela být přímo na tom stadioně. To bych asi taky chtěla zažít. No, tak teď my jedeme, já se rychle skočím do obchodu s tím, s vlnama, potřebuju si tam rychle vzít vlnu a potom pojedeme ještě do jednoho obchodu, tam vždycky rádi jezdíme se jenom tak podívat, tam mají různý jakoby věci na kempování, na rybaření a tak různě.
Jona před chvilkou řekl, že by si dal k večeři pizzu, takže já teď jdu zadělat na těsto a uděláme si domácí. Těsto na pizzu je hotový a takhle ho nechám tak půl hodinky až 3/4 hodinky kynout. Kluci už začali s dekorací svojí pici. Jona čeká, až mu Pol pomůže s omáčkou. A já si většinou dělám bílou pizzu. Já nemám ráda oranžovou omáčku nebo tu červenou rajčatovou. Vždycky dělám smetanovou. Já si vždycky takhle dám trošku smetany tam. No, už tam takhle dám všechno. Tak, teď si Jona tady dekoruje pizzu. Good job, buddy. Now spread it around like this with the bottom. Yeah, all the way around the pizza, all the way around. Yeah, very good. A Jona tady ještě připravuje pizzu pro Cheyenne. To je dobrý, Joňku, to yeah, je dobrý. Yeah, that's good, give me that. Už dobrý. Spread it around gently, okay. Like that. Tak. There, all over the pizza. Pěkně, yeah. Joni. Good job. Hey, that's really good. Thank you, buddy. Let's put this back on. Budu nabarvit hlavu, nebo nabarvit, no, spíš zasvětlit teda nejdřív. Budu si na to dávat peroxid, protože bych chtěla takovou jakoby světlit jako červenou nebo dozrzavá, tak něco. A to mi tady na to moje vlastně nechytne, že jo, takže jsem si koupila peroxid a teda jsem na to docela zvědavá a musím říct, že se bojím, protože jsem tohle nikdy nedělala. Já už jsem teda na hlavě měla jakože úplně všechno, ale vždycky jsem si vlastně barvila jakoby těma klasickýma krabičkovýma barvama z drogerky. To se týkalo vlastně i odbarvování. A teď jsem si teda koupila zvlášť ten modrý prášek takhle v pytlíčku, tomu ten developer. A teda mám kamarádku, insta kamarádku teda, která mi radí v těchto těch věcech, protože je kadeřnice a já jsem původně měla jenom ten developer a myslela jsem si, jako, že to jenom naleju na hlavu. Takže díky bohu za ní. Pak jsem se ještě pořídila tady jakoby tu sadu takhle na míchání té barvy a nanášení a tak. A no, rukavice jsem myslela, že si kupuju takový ty úplně ty tenoučký, ale koupila jsem si rukavice takový ty latexový, ty takový ty prostě ty tuhý, no, ty, že jo. Asi navíc použití, nevím, no, prostě je to to, co mám, takže to použiju. A teda na vysvětlení, proč si tohle patlám doma, proč si mi jdu ke kadeřnici.
A kdyby to bylo tak jednoduchý, tak bych jako samozřejmě si ke kadeřnici zašla. Ale já jsem tady za celých 10 let prostě nenašla kadeřnici, která by mi na hlavě udělala to, co by se mi líbilo. Nebo alespoň něco jako, co by se tomu jenom přibližovalo. A to se jednalo jenom o sestřih. Takhle barvu to fakt riskovat nechci, protože za prvý tady jsou tyhle služby příšerně drahý, ale fakt hrozně. A jako co se týká sestřihu, tak když vás oškubou, no tak prostě vlasy dorostou, že jo? Ale když vám vlasy zničí barvením, nebo v mém případě teď odbarvováním, tak to už potom jako s tím je víc práce. A nechtěla bych teda mít zničený vlasy a ještě za to platit nemalý peníze. Takže jsem se rozhodla prostě to zkusit doma. Vlasy si barvím od nějakých, já nevím, 14, 13 možná. Takže si docela věřím, že bych to mohla zvládnout. No. A teda jako jenom si to trošku teďkon zesvětlím a barvu si budu dávat až třeba za pár dní. Takhle ty vlasy vypadají, takhle na denním světle. Já jsem spokojená s tím, jak se to zesvětlilo, že to není jakoby úplně žlutý nebo nějak do blonďata, že opravdu to vzalo jenom o pár odstínů. A takhle na to aspoň pěkně ta zrzavá chytne. Barva by mi měla přijít dneska, včera jsem si ji objednala. Ale ještě nevím, kdy si ji na ty vlasy dám, no. Takže s výsledkem jsem spokojená. A tak to bude ode mě všechno pro tenhle vlog. Já se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího vlogu. To bude nejspíš vlog z Disney Worldu, kam zase jedeme zítra. Jenom do jiného parku teda. A doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se příště, tak se mějte hezky. Ahoj.